Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Sterak, který já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server sofi.cz. Toto je hra Shadowgrounds. Hrál firmy Frozenbyte, které mimo jiné vydali třeba hru Trine nebo Frozen Synapse. Tato hra se odehrává na jakémsi prapodivném měsíci, který lidstvo osídlilo a zúrodnilo, takže nyní je možno venku dýchat bez jakýchsi obrovských přístrojů, které by nás jenom a jenom zatěžovaly. Že to se stalo teď se právě vypla elektřina a vzhledem k tomu, že já jsem pravděpodobně jakýsi technik, tak na to budu muset skočit, takže jdeme sem. Jak můžete vidět, hra je z jakéhosi podivného pohledu. Když třetí pohled je, že se díváte postavy za záda, tak tohle je tak 16. pohled. Hra z 16. pohledu, jak můžete vidět, grafika je poměrně zajímavá, vypadá to dost hezky na to, že to je z takového divného úhlu. A musím říct, že ta hra stínu je moc pěkná. Dobrý, nebudeme plýtvat baterkou, baterku můžeme vidět v levém dolním rohu. Zatím nemáme žádnou zbraň, takže jdeme sem. Tady jsou nějací lidi. How's it going? OK, takže co kdybychom to přeskočili, výborně. Dostali jsme se někam. Fajn, tohle budou asi generátory elektřiny, pokud to chápu dobře. Ečkem, fajn, takže ečkem opravujeme tady tuhle obrovskou krabici plnou elektřiny. Fajn, jsem dobrý, stačí chviličku toho stát a už to je opravené, já jsem ale talentovaný opravář. Kurec. Vážně dobrý, zapneme si baterku, aby jsme viděli ty stíny, moc pěkné. Dobře, co dál? Tady je další. A tam je další, pane bože, těch je tady. Všechny jsou pokažené. Tak. No na to, že jsme na nějakém bláznivém měsíci, tak to tady vypadá poměrně hezky. Ještě bych se chtěl omluvit za rozlišení videa, které je, nemám nejmenší tušení jaké, pravděpodobně po stranách máte černé pruhy, vzhledem k tomu, že veškeré možnosti grafiky jsou jenom gamma, nic víc, prostě pokud si chcete změnit grafiku, nebo výkon, nebo rozlišení jako já, tak máte obrovskou smůlu, což je fajn. Dobře, co dál? Ještě něco musím opravit? Nevadí. Já a můj prst, kterým to opravuju, jsou evidentně dokonale. Ty stěny jsou opravdu pěkné, jak se na koukám. Hodně dobré. Co je tohle? Nic? Dobře, jdeme dál. Kam máme jít? A podle minimapy tam. Takže si to zkusíme jakým způsobem obejít. Nemůžu běžet. Oh, takový kotoul. Takový náhodný kotoul tady hážu, výborně. Ečko, fajn. Dobře, a dramatická hudba začíná hrát právě teď. Co se bude dít? Pane bože, já nemám zbraň žádnou, to by mohl být pro mě problém. Kam mám jít, kam mám jít? Tady zelené dveře, ok. Co to tu je za malého potvoráka? Co to je za hnusáka? O, tady druhý. A tady já tam nejdu. Pavouky nemám zrovna jak extra vlasy, můžu je rozšlapat? Dobře. Tady praskla žárovka, které jsem se naštěstí moc nelek. Co je tady? A nic. Kruci, písek, pítomé dveře, dobře. Tady máme něco, počítač, výborně. A obrovskou krabici, počítač, co to je? Nic důležitého, výborně, na zemi jsou papíry a všude tady po zemi chodí ti malí hajzmetci, kteří... které bych nejradši osob... někam jsem vyhnul. Co se děje? Co se děje? Vypadám poměrně zajímavě, někdy bych měl za sebou plastiku, obličeje. Dvakrát, minimálně. Dobře, cutscéna, kterou nelze přeskočit. A otevřená šachta. Otevřená větrací šachta. A pokud jste viděli Vetřelce nebo hráli Vetřelce, tak přesně víme, co se bude dít. Výborně, z toho mám opravdu velkou radost. Opět dramatické hučení v pozadí. A... no? Hergot. Dobře, tak hlavně opatrně, vzhledem k tomu, že nemám žádnou zbraň, tak by nebylo moc rozumné se nějak pouštět do větších akcí. Takže co mám dělat tady? Jaké si počítače? Kamery. Chci vidět ty kamery? Chci vidět, jak se tam objeví nějaký hnusák, který spapá nějakého mě? Dobře, naštěstí je to z třetího pohledu, takže mám doslova nadhled, takže bych to neměla být zase taková lékačka. I když lékačky opravdu nějak extra nemusím, musím se přiznat. A jo, v pohodě, jenom trubka. Mimochodem, vidím dobře, pára? Chcete mi říct, že je rok 2200 něco? Lidstvo vyvíjí pokročilé technologie, všechno je brutální, my osidlujeme planety a jedeme na páru? Tak to jsme teda udělali hodně velký pokrok od 18. století, hurá. Dobře, jdeme dál. Otevřeme tyhle dveře. Fajn. Otevřeme por. Už jsem se lekl, že to je něco jiného. Por, co je to por? Nebo PDR možná dokonce. Nic důležitého. Obrovské jádro. Nebo tyčka. Nebo jedno z toho určitě. Kam mám jít, Hergot? Sem. Vybrně. Ale už by to chtělo zbraň.
Jako já mám rád, když si hra s váma hraje, že vám postupně dává schopnosti, prakticky je to to nejlepší, než když dostanete všechno rovnou a můžete si hrát. Je dobré, když dostáváte věci postupně a můžete si je odemykat. Ok, tak tady, terminál, výborně. Spustil jsem nějaký terminál, výborně. Ty textury jsou poměrně bláznivé. Člověk, kterého teďka něco s ní hádám. Ne, tak ne, bohužel. Je to tady. Klasický hollywoodský efekt. Nuda. Předvídatelné. Dobře, kam mám jít? Hádám, že mám jít zpátky. Tak jo, tak půjdeme zpátky. Fajn. A nyní se začne něco dít. Hnusáci lezou z... Ježišmar, ale toky nejsou asi tak strašný. Jakože zrovna krasavci to nejsou. Ale... Utíkej, nestůj tam tak! Jako v pohodě, nemáš zbraň, ale hlavně že... Jo, jim vadí světlo. Chápu to dobře? Ne, nechápu, kruci písek. A nebo chápu, pane bože. Ne. Vadím světlo. Dobře, to zní jako plán, takže... Já je vlastně tady tak u vláčku. No všimejte si mě. Kam mám jít? A přesně tam. Jim fakt vadí světlo. Ha, co uděláš teď? Vadí ti světýlko, ha? Obyčejný hráč počítače. Vadí ti taky světýlko, nekousej mě! Dobře, jdeme dál, zavřeme za sebou ty pitomé dveře. Zavřete se. Výborně. A kde jste teď? Fajn, jdeme dál. Horší to bude, až na mě vyleze něco větší, jo? Nic, dobrý. Exit, to zní jako plán. Žádný hnusák za mnou? Opravdu? Fajn. A malý jsme tak tady. A pistol! Hra se stává nyní poměrně akční. Mám 8 nábojů. To je fajn, to je krása, že nemám 2000 nábojů, které prostě... Když si musím vážit toho, co mám, to je skvělé. To je naprosto úžasné. Dobrý, tady... Asi někdo rozlil kečup. Sklenice z kečupu někomu... Uklízečka, kečup a dlouhá lajna kečupu. Ou, hnusák, jo, vypadal větší ten stín, ho poměrně udělal strašidelný. Kristovanoho. Dobrý, nevadí, světlo mu vadí. Jděte do haje všichni. Mám světlo a nebojím se ho použít. Kolik mám životů? 92? Ze 100? To je. Au, tak to není kečup. Nejes mě. Já můžu uskakovat, já jsem ale vůl. Dobře, došla mi baterka. Tak to by se dalo považovat za poměrně velký problém. Tak, tady někdo nabourá, nějaký pitomec. Ok, jdeme dál, kam mám jít? Jdu dobře, evidentně. Auto. Fajn, přeskočit. A jedeme dál. Výborně. Takže jsem se dostal z téhle pekelné zóny plné hnusných, obrovských, malinkatých i velkých pavouků, kteří mají jenom 4 nohy. A načítám i další místnost, která vypadá poměrně neuklizeně, musím říct. Něco jak můj pokoj, akorát, že tam chybí počítač, jinak by to dokonale přesné. Dobře, jedeme dál, co na to tady? Fajn. No tak toto bylo nadmíru zajímavé. Hra mi z jakéhosi nevysvětlitelného důvodu spadla, výborně. Dobře, takže jdeme sem, budeme dělat, že si jakože nic nestalo a pokročíme dál. Tak fajn, tak tady si banda hnusných pavoučků hoduje na asi mém kamarádu. Dobře, jdeme dál, co se tady bude dít? Já bych chtěl tu pistol, kterou on tam má. Takže tam zkusíme naběhnout nenápadně. A ten vypadá velce, ten, ježišmarja, to je zmetek. Dobře, nebudeme dělat dít. Teďka já asi budu muset zabít všechny. Ano, ne, oni se bojí světla, to jsou pořád jisté. Ale už bych je mohl zabít. Ale mám jenom 7 nábojů. Huš! Hnusní pavoučci! Ty vole, a já mám jenom 6 nábojů už. Dobře, tak já to otevřu. Vezmu pistol. Vem tu pistol, ty jeden vole. Jako počka, to dostřelí. Ježišmarja. Jo, tak to. Ještě třeba 10 nábojů vyplýtváš, než se trefíš konečně. Ještě jeden, no jasně, když už. Stůj ty! A dost. Vypnu světlo, ať ho mu nevadím. Bang, mrtvej. Kolik mám těch za... Počkej, jakože mám... Kolik mám těch nábojů? Jako já mám nekonečno nábojů, jo? A já tady plítvám jako bláze? Jež, teda šetřím. Ok, vyčítám si každou kulku. Tak fajn, aspoň bude sranda. Takže střílím do hnusných pavoučků. A kdo má teďka světlo? Kdo má teďka svět? Au. Kdo má teďka málo životů? Kdo má ještě méně 29? Dobře. Tady nějaký klíč, který bych sem určitě chtěl. Takže jdeme si pro klíč. Tohle vypadá jako laboratoř, kde se... Ne, to není laboratoř, to je... Já potřebuji nějakou doktornou místnost. Dobře, kam mám jít? Mám klíč, to zní jako plán. Otevřeme tenhle hnusný sklad. Sud, který by mohl vybuchnout. Bum. Doufám, že mě to nezranilo, protože už tak mám tak 3 životy. Doufám, že to nebyla místnost, kde bych měl bojovat s nějakým bossem a ty sudy by mi měly pomoct zabíjení ho. Protože pokud ano, tak jsem právě prohrál celou hru. Co ty tady se snažíš? Dobře, jdeme dál. Kam mám jít? Sem.
Fajn, málo životu, problém? Pro mě nikoliv. Můžu prostřelit sklo, oh, to byl poměrně hloupej nápad. Vzhledem k tomu, že zatím sklem bylo tak 1000 pavouků hnusných. Tak jo, jdeme dál. Automat na kolu. Můžu si něco objednat? Můžu ho zničit? Ani jedno. Ergot, zklamání. Fajn, jdeme dál. Tenhle šachta, ne, nic, dobrý, v pohodě, nic se neděje, sud, ještě lépe, mám jít úplně jinam, co je to tady? Počítač, fajn, jdeme dovnitř, nemůžeme dovnitř, o to smutnější to je. Tak, umřete vy malí zmetci, malí satanáši, dobře, zkusíme to odemknout tím klíčem, který jsem dostal, rychle se dostat dovnitř a rychle za sebou zavřít, fajn. Další automat na kolu a další jakýsi něco. Tohle nám určitě jakýmsi způsobem vysvětluje, tady si někdo brousil drápky. Vysvětluje, mimo jiné, odkud? Ještě, co by to by se dalo. Výtah? Ne, výtah ne. Další PDA, bože, těch je. Nevadí, chtěl by to nějakou zbraň, kterou bych všechny pokosil. 18 životů? Dá se v téhle hře umřít? Ano, dá. Umřu v této hře? Kruci písek, doufám, že ne. Ještě tam někde nějaký malinký zmetek? Kdo má tady světlo? Utíkejte ode mě. Už nikdo? Fajn, to jsem chtěl slyšet. Tak jo, jdeme dál. Potřebuji životy. Já už... to není dobrý. Já jsem něco udělal. To jsou obrovské hrnce, které vaří kávu a já jsem je asi zastavil. Nebo... spustil, buhví. Lékárnička. Výborně. 88. Nic moc, chtěl by to víc. Je bank, můžeme tím proskočit. Počkat. Můžeme tím proskočit. Ne, ale vypadá to poměrně komicky, jak si vrazím hlavu do zdi. Vypadá celkem vtipně. Vypadá, jak kdybych tancoval na nějakou fajnou písničku. Oh yeah, roztoč. No dobrý, jdeme dál. Zkusíme, co je tohle, obrovská skříň, nic důležitého a teďka jsem tady viděl jakousi zbraň, která už jede na náboje. Problém. Jdeme dál, co tady? Je ta voda dobrá? Ne, to není voda, aha, to je jenom puklina a tady se vaří kafe. Já jsem si vždycky lámal hlavu, odkud se bere tolik kávy. Je pulzní kanon, není zas tak moc účinný, jak jsem předpokládal, ale jedna kulka nezabíjí. Moment, ale já musím jít sem. Odpadky, musím jít sem, tady, tak jsem zde. Kam teď? Tam, aha, takže musím jít druhou stranou, kolem obrovských kávovarů. A nebo pokud to není kávovar, tak opravdu nechci vědět, co se v tom vaří. A vědec. A vsadím se, to je tak předvídatelná hra. Prostě nemám slov. Jako, já faním Frozen Byte, já mám strašně rád jejich hry, ale kruci písek. Kdo má sedla? Kdo? Už, malý zmetci. Ty jsi něco dropnul, co to je? Upgrade pa, tak jo. Lékárnička, počítače jsou k ničemu, jsem zjistil. Lékárnička numero duo. A teďka tady vypadá, že hodně věcí. Lékárnička číslo 3, pulzní, blablabla. A hodně nábojů, fajn, tady ještě nemůžu, musím jít sem. Ty malý. Jeden mrňavý, jsem si ani nevšiml. Ok, jdeme dál. Sem? Ne. Hlavně, že třídí odpad, ty vole. Ale mají tady nějaký hnusný mimozemšťany s 1000 nohami. Ečko, fajn, jdeme dál do další úrovně, hádám. No, ten výtah nevypadá moc funkční a vzhledem k tomu, že já jsem opravář, tak bych ho mohl opravit, což? Escape, přeskočím. Ole, ne, co je to za rusáka? Fuj, já jsem se poměrně lekl. Jak se jmenoval ten... Herkot, já už ani nepamatuju, ale ne další pejsek. Vypadá jak ten pes z Borderlands. Ti první. Jak my jsme jmenovali? Skek, nebo tak nějak? Došli mi náboje. Ninja uskok číslo 2 a světlo ti nevadí? Evidentně ne. Hergo těch je. A hra začíná být trošku akční, o to více srandy pro nás. Au, nepapej mě zlý pes, nedostane paml se, kam teď? Tady jsou nějaké blbosti, vezmem, pitomej pes. Hergo těch je poměrně hodně. Což mě irituje, řekněme tomu takhle, počkej, tady ještě něco, co můžu vzít, ne? Co mi zdalo, dobře, nevadí, jdeme dál. Hádám, že mám jít sem, obrovské kávovary, tentokrát už ne na kafe, ale na vodu. Hergot, kam mám jít? Moment, budu šetřit baterkou. Počkáme, až se nám trošku nabije. To je malinký, zabil jsem vám tatínky. Dokonce se to rýmuje. Co to se mnou je, pane bože. Mi se daří rýmovat. Tohle je paráda. Dobře, jdeme dál. Budeme dělat, že se jakože nic nestalo. No tak. Pej to mi pejsek. Klíč, počítače, náboje. Já taky nevím jak vy, ale já vedle svých počítačů taky mám krabičky s nábojem a kdyby se stalo něco takového, tak ať jsem připravený. Normálně běžné.
mít vedle počítačů. Dá se do toho střelit? Ne, dá, ale není to k ničemu. Dobře, kam teď? Pej to mají pes. Budeme jim říkat pejsek. Tohle bude pejsek a ten malý to bude pavouk. Budeme přirovnávat k těm zvířatům. OK, to zní jako plán. Tak kam teďka? Za mnou nějaký pejsek? Tady, kde? O, tady je. Pejsek. Ne, přebíjej! Rychlej! Výborně. Tak tady máš dost? Mé olovo není dostatečné? Tak, terminál plný krve. Brokovnice, moment, tak tu si vezmu. Ne, nemůžu, než musím vypustit vodu, hádám. Ježišmarja! Psí útulek? Kam jsem se to dostal? Čemu je ten terminál, když já to musím držet, že jo? Nebo ne, jenom zmačknout. Co mám dělat? Já to prostě všechno pomačkám. Tak u tohle to funguje. Řekl jsem Ečko. Dobře, brokovnici chci. Moc. Takže, vidíme, že nefunguje vzadu tady tahle blbost. Blesky. Jak to mám opravit? Broken. No ne, fakt. Sherlock, ty vole, Sherlock. Taky, tak co mám dělat? Mám si koupit neopren a doplavat tam. Ši pejsek. Moc pejsku. A málo příliš místa. Ninja úskok. 53 životů. To není moc. Přebíjej. V klidu, nic se neděje, jenom na tebe jde horda psů z mimo zemské planety. Mimozemských psů, fajn, jdem dál. Ještě malinkatý, pavoučci. Jsme si 20, ty jsi mě tak zranil. Nikdo mi nezranil za celou hru, jak ty. Další pulzní kanon a nic. Mám jenom dvě zbraně zatím, že? Chápu to dobře. Přebít, fajn. Škoda, že tam ta brokovnice nejde nějak otevřít. Takže otevřeme si tohle, tohle si nebude všímat. No tak evidentně budeme. Fajn, kam mám jít? Sem. Počítač? Ne. A přichází velký pejsek. Velký pejsek, o, kde si krucifix ty dveře nedrží? Kdo vyráběl tyhle dveře, že to umí pouštět i mimozemšťany? To mě vážně zajímalo. Terminál, fajn. Co je pro Bůh tohle? Dobře, udělal jsem něco s obrovskýma věcma, o kterých neznám. O, tady na mě někdo čekal. A tady taky, malý zmetek a větší zmetek. Hádám otec a syn a otec by rád viděl svého syna jak ulovy prvního člověka. Bohužel, dnes ne. Já se nenechám tak snadno. Co je krucipísek tohle? Vypadá jak shakery. Proboha, tahle celá továrna i asi dělají nápoje, nebo já nevím, už jsme tu měli kafe, už teďka máme shakery, předtím jsme měli vodu, kristováno, a lidi, konečně lidi, zavřít za sebou, největší chyba, nezavřel si dveře, nehrál si Left 4 Dead, no tak, evidentně ne, tak přichází horda, teďka hádám bude kruťácká bitka s drsnou hudbou v pozadí, fajn, a nebo taky ne, dobře, nevadí, tady šipka nahoru značí, že asi jsem dostal level up, bohužel nevím, jako mám tady banda pejsku, kteří jen tak čeli na. Ale mám 20 životů, ženská, tankuj to ty. Fajn, ale jako životy, ne. Kam mám jít? Ježiš, teda štreka. Horda pejsku z jiné planety bude zabita olověnou zbraní. Ne olověnou zbraní, olověnou kulkou. Hej, tak budeš střílet nebo se nebudeš dívat, jak ti koušou. Já mám 14 životů, nevím jak ty. Evidentně tě to neštve, že tě papa takový škaredý pejsek. Chtěl by to životy, opravdu, upřímně by to chtělo životy. Tak, pojď sem, pojďte sem. Životy? Ne, naboj. Pejsek. Kde jsou nějaké životy? No tak, další dva pejsci a já jsem jim skočil přímo. Dá se to nějak uložit? Save. Ne, nedá, fajn. Hlavně, že to máme load, new game, continue, ale save ne. Tak a tady je horda psů. Záda. Jinak tady se nám bugnul ten vědec, který neví jak. Pitomec jeden. Musíš zmáčknout ten čulík na těch dveřích, víš, od toho to je. Tak, fajn, a horda pejsku, a zavřeno, buchl jsem se do dveří. Co to je za pitomou hru? No, tohle skvěle skočit do chřtánu nepřítele s třema životama, fajn, v pohodě, kdybyste se někdo ptali, tak mám hodně málo životů a poměrně, já jsem ninja, já jsem to přežil, jak, otázka zní, jak? No, jsem teda dobrý, přichází další horda, nepřátel, skoč, ne, pět životů, krucí písek, pitomej slob, kdo ho tam dal, kaštu na ty věci, já umřu, není tady safe. Já tam prostě dojdu. No dohej, ty vole, jde ještě for cup. Kam, ty vole, já nevím kam mám jít. Tady nejsou žádné, otevřte to. No tohle je malá místnost s hordou. Daj to tady. Neunikl jsem svému osudu a pejsci mě spapali. Huch. 4 respa, jakože já umřu a prostě řeknu, ne, neumřu. A jdu dál. Kruci písek, kde to jsem?
Aha. V pohodě, dělej si věci na počítači, ze zaručí, že jde tak 1000 psů, ale detail, nikoho to nezajímá. Já mít granát, tak bych ho použil a zabil bych se. Protože s takovýma lidma spolupracovat, to opravdu, to je materiál, tohleto. Víte co, já na vás kašlu, já se zavřu tady a kašlu na vás. 28 životů, ještě mám 4 respawny spát. Jo takhle, já to mám utankovat zatímco ty si tam hraješ na počítači nějaké vovko, jo? Beru, chápu to správně, jo? Dobře. Fajn, to jsem chtěl slyšet. A víš co, uděláme to takhle. A oni si umí otevírat životy, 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 výborně. Tak. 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 Přebí. Došli na boje? To myslíš vážně? Ne, nedošli, hurá. Popej si tam, no. Fajn, takže tohle bychom zvládli. Ještě jsem si tam domestikoval jednoho pejska, kterého jsem tam uzavřel, zůstání. Bude se jmenovat Alf. Alfe, zůstání. Hotovo? Nebo co mám dělat? Aha. Alfíku, tak já tě tam nechám. Dobře, jdeme dál. Tady, no, jako já taky nemám moc rád vodu, popravdě řečeno. Vědec říkal, tahle voda mi nahání, nahání hrůzu. A co je tohle? Za hnusnou žížalu, která plive. No, ty seš fešák, a ty seš fešák dne, ale ještě k tomu mě bolíš. 23 životů, 9 ninja. Svá na sebe slis. Větší úskok. Uf, 9 životů. Ono to už přestává být celkem vtipné, ale hra je poměrně náročná. A tady jsou, proč jsem neudělal tohle? Dobře, teď když jsou všichni mrtví, tak já si všimnu, že tady jsou explozivní, explodující. Sorry. Fajn. No, oni mají na sobě bomby? Jak to mám utankovat? Jo, ty. Tak, nenapadně, a zpátky, tankuj ty. Já dneska netankuju. Dneska se necítím na tankování. Pitomej psi. Co kdybych to udělal? Ano. Brokovnice. Vydrž, já se jenom prostředím tohle hordou krabic. Teda možná jednou. Herkot, jak to mám zničit? Já se musím postavit sem a střílet do té krabice. Pro boha. No jasně, znič všechny. Mám to. Brokovnice, náboje do brokovnice. A teď začíná ta pravá zábava. Bang, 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 bang. Výborně. Tak to bychom měli. Tak tohle jsem vyřídil poměrně stylově, řekněme tomu tak. A další horda paučku. Mám brokovnici a světlo. Už, pínot mi. Jdeme dál, vzhledem k tomu, že mám dost životu. Ne, tak to bude, a už mám. Další pejsci, světlo, jděte někam. Můžete mít jakkoliv ostré drápy, ale já mám světlo. Tak, ještě někdo? Ne, fajn. Vezmeme si životy, ne, to nejsou životy, krucí písek. Tak, a teďka nenápadně, benga schovat se. A benga schovat se. Venga schovat se, fajn, to mi jde celkem. Musím říct upřímně, že tady tohle mi jde. Tak, dva psy, bum a bum. Já vůbec nevím, proč to sbírám, hádám, že to je něco dobrého. Životy, a plno nábojů, a plno životů, fajn, tak tohle vypadá jako jakýsi checkpoint, kterého jsem dosáhl. Což je poměrně super, dle mého. A pojďme se, co máme tady. Ano. Jasně, v pohodě, zůstaňte tam, v té místnosti, já tady pojď. Tak tohle nebude vůbec vtipné. Proč stojíš nad vodou? Nad vratkou? Tohle vypadá jako... Fashiony hoch? Těší mě? Co je to? Supplies? Supplies prázdné, fajn. Tohle vypadá jako fešák dne, musím říct. A to by neměl být zase takový problém. Plivé. Kristovano a malinkatí hnusáci. Krabice si supplies. Ano, máme tady nějaké náboje. Výborně. Ta hra mi sama říká, není dobré používat brokovnici, protože tenhle týpek na blízko může dávat pro mě brutální damage. Ale já tu brokovnici vytáhnu, přebiju si a zabiju tohle fešáka. Bum, bum, bum a bum. 40 životů, fajn. Myslím, že to stalo více životů mě než ho. Umři víc, tak teďka já tě budu drtit z takovéhle dálky, to bude podle mě nejrozumější. Vzhledem k tomu, že ta brokovnice dává brutální damage na blízku a hej, ale ty mě štveš. No čas. Zahrajem třeba, já nevím, Shadowground? 20 životů a to by mohl být problém za jistých okolností. Ečko, vem to, fajn, jdeme dál. Pejtome se ten had. Dobře, on má půlku životu dole a já taky, ale vzhledem k tomu... To dala slow? Teda nejhorší noční můra! 3 životy!
Tak jo. Dobrý, tak jsme umřeli, bohužel, co se dá dělat, pokud si spavneme hodně vzadu, tak se naštvu a video bude ukončeno. Vstal jsem z mrtvých a pokračujeme dál, jako by se vůbec nic nestalo. Ne, kde to jsme? Jo, fajn, jsme jenom kousek vzadu, takže vyřídíme tyhle malé... Jako, no, aha, mi došli náboje, to je ten důvod, proč jsem umřel. Svedme to na náboje. Tak, 40 životů a žádné lékárničky. Hergot, já to nedám, tohlebo se nedám. Tak, ale jak jednou jeden člověk řekl, nejdřív se vypořádej s těmi malými a zbyde ti čas, aby si hrál s tím velkým. Tak jo. Zabijem ty malé zmetky. A kde se vynoříš? Probované tady, fajn tady, to je lepší. Stačí jenom ulíbat těm ranám a prakticky by to neměl být zase takový problém. A mezi tím, než on se vynoří, tak zabij ty malé zmetky. Že hádám, 3 životy. No, tak to bude zajímavé, vzhledem k tomu, že jsem teďka dostal slow. Tak to bude hodně zajímavé. Přebít, fajn, tam vzadu je ten zmetek, kterého zabijeme na dálku. Přece jsou naboje a už je tu Hergot. Ale ne! Není fér, byl moc blízko. Hergot, zavím tohohle bose, teda jestli nám vyjdou respawny. A všechno bude super. Vstávej ty kůželína. Tak fajn, ano, velký hnusný had schapadli. Chobotnico had, řekněme mu tak. A ty, jak se bude jmenovat on, ještě jsme ho nepojmenovali. Pokud máte zájem, můžete dokonce pojmenovat tohohle tvora v komentářích pod videem. A možná, jestli se dostaneme na další díl této hry, tak mu budeme říkat takto, ale pravděpodobně vzhledem k tomu, že jsem ho zabil, tak není třeba ho jmenovat, možná jakožto památník, který zabiječ, nebo vrahoun, nebo něco, velkých hado, chobotnic, to bude ono. Že dámy a pánové, toto Shadowgrounds, poměrně se nám protahl, tyjo, tohle video, nevadí, v každém případě, pokud se vám video líbilo, určitě ho nezapomeňte lajknout, pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně nás nezapomeňte odebírat, anebo se aspoň podívat na náš YouTube kanál, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.